14. a 15. listopadu jsme s kamerou navštívili zimní stadion, kde se konala krasobruslařská soutěž s názvem Příbramský kahán. Máš trému? Jo, velkou, protože mi to v rozíště vůbec nešlo. Jak dlouho děláš krasobruslení? O 4 let, takže 7 let. Máš trému? Ne, moc ne, ani teďko. Jindy jo, ale teď ne. Jak dlouho děláš krasobruslení? 6 let. A odkud jsi? Jsem z Mělníka, ale bruslím na Nikolajce v Praze. Máš trému? Ani ne. Jak dlouho se věnuješ krasobruslení? Asi 7 let. A odkud jsi? Z Brna. Pane řediteli, co dnes probíhá za akci? No, jedná se o tradiční závod Příbramský kahán v krasobruslení. Je to závod v rámci soutěží Českého poháru, které pořádá v podstatě Český krasobruslařský svaz. Je jich 12 závodů za sezónu, která začíná někdy v říjnu a končí v březnu. Jak říkám, jsou to soutěže Českého poháru, počínaje kategoriemi nejmladšího žactva, mladšího žactva, žactva juniorů a seniorů. Kolik kategorií se dnes na tomto závodě sešlo? Tady se závodí celkem v 7 kategoriích, počínaje tedy nejmladším žactvem, přes mladší žactvo a žactvo až po kategorie juniorek. Celkem 7 kategorií. A kolik se dnes sešlo soutěžících? No dnes, a protože závod pokračuje i zítra, k závodu bylo přihlášeno necelých 120 závodníků a závodnic. Jak složité je tuto akci zorganizovat? Tak my máme s organizováním krasobruslařských závodů poměrně dlouholeté zkušenosti, protože jsme pořádali v minulosti jak závody takovéto Českého poháru, tak i mistrovské závody, mistrovství republiky. Takže s tím problém není. Samozřejmě je to i otázka finanční náročnosti. Já bych touto cestou chtěl poděkovat městu Příbram, které nám na závod přispělo významnou částkou dotací, tak abychom mohli ten závod se ctí uspořádat. Odkud jsi přijela? Z Břeclavi. Čekala jsi, že vyhraješ? Ani ne. A jak jsi tady u nás v Příbrami bruslilo? Výborně.